Harry se ve škole čar a kouzel v Bradavicích cítil o mnoho lépe než v domě číslo 4 v Zobí ulici. A není divu, měl tam konečně přátele, nikdo ho nedeptal tak jako jeho příbuzní, když opomeneme Snape'a. Jinak si ale nepřipadal jako zvlášť nadaný student. Svůj talent však nakonec přeci jen na jedné z hodin objevil. Když poprvé usednul na koště, zjistil, že je to něco, co prostě umí, aniž by ho to někdo musel učit. To potvrdil při letu pro pamatováčka, kterého Malfoy sebral Nevillovi. Právě tato událost mu nakonec přinesla místo v kolejním mužstvu a Nimbus 2000, tehdy nejnovější model koštěte. Fanfarpál se tak stal velkou částí jeho života a právě proto se v dnešní Potterově hodince podíváme na všechny fanfarpálové zápasy, které odehrál Harry Potter. Raději vysvětlím, že ve videu najdete pouze zápasy, do kterých Harry zasáhl jako hráč. Zároveň ale platí, že nemusel zápas dohrát, aby se do žebříčku vešel. Utkání, která se odehrála v období, kdy Potter ve škole studoval, ale přímo v nich nehrál, zde sice okrajově zmíníme, abychom doplnili informace o kompletní sezóně, ale nebudou předmětem dnešní Potterovy hodinky tak, jako ty, kterých se zúčastnil. První ročník. Nebelvír versus Miozel. První utkání, do kterého Harry nastoupil, byl souboj dvou největších rivalů mezi kolejemi. Harry byl tak ohromně nervózní, pochopitelně chtěl, aby to dopadlo co nejlépe. Zápas gólově otevřela Angelina Johnsonová, když obešla brankaře Bletchleyho a dostala Nebelvír do vedení 10-0. Harry pak zahlédl zlatonku, stejně jako zmiozelský Terence Higgs. Oba za ní vyrazili, Flynn však úmyslně vletěl Harrymu do cesty a zabránil mu v jejím chycení. Za to Madame Hůčová udělala trestné střílení pro Nebelvír, které proměnila Alice Spinettová. Následně se ale zmiozelu podařilo snížit na 20-10. Poté došlo k nepříjemné situaci, když Quirrell ušknul Harryho Nimbus a ten se jej snažil schodit. Této situace využil Flint, zmocnil se camrálu a rovnou pětkrát skóroval. Většina hráčů i diváků se soustředila na Harryho a na to, co se děje na hřišti, úplně zapomnělo. Nakonec díky náhodě Hermiona podpálila plášť Snapeovi, cestou však smetla Quirrella ze sedadla, na češkoště přestalo Harryho schazovat. Ten se pak rozletěl ke zlatonce, tu ale vyloženě nechytil. Omylem ji spolknul. Přestože si Flint na tento moment stěžoval, Madame Hůčová jako rozhodčí nezhledala žádnou hru proti pravidlům a Nebelvír zvítězil 170-60. Nebelvír versus Mrzimor. Do druhého utkání čekala nebelvírské nepříjemná zpráva. Rozhodčím zápasu má být Snape. Kromě toho, že bylo jasné, že bude pomáhat soupeřům z Mrzimoru, měl Harry z tohoto ještě jinou obavu. Domníval se, že právě Snape mu usiluje o život a měl velký strach nastoupit. Ve skutečnosti chtěl být ale Snape Harrymu blíž a pomoci mu. Jelikož ale na zápas dorazil Brumbál, byl si Harry jistý, že mu žádné nebezpečí nehrozí. I tak na něj byl ale vyvinutý tlak. Musel zlatonku chytit co nejdřív, jelikož Snape jistě bude nadržovat soupeři. Snape to opravdu dělal, například nařídil trestné střílení za to, že jeden z výstojových dvojčat odpálil potlouk směrem k protihráčům. Harry ale skutečně našel zlatonku rychle. Zápas netrval ani 5 minut a Nebelvír zvítězil 180-20. Dost možná Harry dodnes drží rekord za nejrychleji chycenou zlatonku ve školním poháru. Zdálo se, že Nebelvír by mohl dokráčet k titulu, zápas s Havraspárem však drtivě prohrál. A to i kvůli tomu, že do něj Harry nemohl zasáhnout, jelikož ležel na ošetřovně po souboji s Quirrellem. Bohužel nevíme, kdo se skutečně stal vítězem poháru, když byl Harry v prvním ročníku. Dalo by se předpokládat, že Zmiozel, díky jeho výraznému bodovému zisku ve školním poháru, kde se výsledky z Fanfarpálu rovněž promítaly. Druhý ročník. V době, kdy se ve škole děly zlé věci kvůli Zmiozelovu dědici a tajemné komnatě, Harry a vlastně celý nebelvírský tým odehráli jen jeden zápas, a to proti Zmiozelu. Úvodní zápas sezóny však měl být daleko těžší než loni. Malfoy se totiž stal novým chytačem mužstva, nejspíše díky tomu, že jeho otec nakoupil nejnovější modely Nimbus 2001 všem hráčům kolejního družstva. To samozřejmě dávalo obrovskou výhodu právě tomuto týmu. Jediné koště, kterým se Nebelvír mohl jakž takž vyrovnat, bylo to Harryho. Nástup do utkání měl tak Zmiozel drtivý a brzy vedl 60-0. Navíc přišla další komplikace. Očarovaný potlouk. Harryho neustále pronásledoval jeden z míčů, který měl za cíl ho srazit z koštěte. Wood požádal o oddechový čas, kde se dohodli, že Harry zariskuje, nechá Freda a George normálně hrát, oba totiž chránili především jeho, a pokusí se potlouku vyhýbat a najít co nejrychleji zlatonku. Jednou se mu ale potlouku vyhnout nepodařilo a ten mu zlomil ruku. Přesto se mu nakonec souboji s Malfoyem povedlo dostihnout zlatonku a Nebelvír zvítězil. Zlomenou ruku se pak Harry mu pokusil napravit Lockhart, odstranil mu z ní však všechny kosti. Před dalším zápasem s Mrzimorem kapitán Wood zintenzivnil tréninky, velmi toužil po zisku trofeje, nakonec měl ale on a celý tým smůlu. Těsně před začátkem zápasu bylo utkání zrušeno kvůli dalším útokům na studenty. Pohár se tak nedohrál a v tomto ročníku neměl vítěze.
třetí ročník. Je to paradox, ale přestože je Harry považován za jednoho z nejlepších chytačů, co kdy v Bradavicích byl, kompletně celou sezonu odhrál jen jednou, a to právě ve svém třetím ročníku. Nebelvíre versus Mrzimor. Původně měl Nebelvíre odehrát první utkání tradičně se Zmiozelem. Kvůli Malfoyově zraněné ruce si ale soupeř zápas přesunul a Nebelvíre se tak měl utkat s jiným mužstvem, kapitána Diggoryho. Zápas se hrál za příšerného počasí. Harry do timeoutu v podstatě nic neviděl přes své zmáčené brýle a ani netušil, že jeho tým vede o 50 bodů. Hermiona k hráčům přiběhla a brýle Harrymu očarovala kouzlem Repellentus, které odpuzuje vodu. Poté už byl Harry na koštěti daleko jistější. Velmi brzy se také s Diggorym vydali za Zlatonkou. Najednou ale všude kolem začalo být chladněji a temněji. Než Harrymu došlo, že jsou na blízku Moskomoři, už se na něj vrhli a jejich působení na jeho mysl mělo za následek, že ztratil vědomí a spadnul z koštěte. Naštěstí ho pád zpomalil kouzlem Brumbál, takže se Harrymu nic vážného nestalo. Diggory si toho ale nevšiml, Zlatonku chytil a Mrzimor tak zvítězil o 100 bodů. Kapitán mužstva pak chtěl zápas opakovat, když zjistil, co se stalo. Vyhráli však podle pravidel. Navíc Harryho potkala ještě jedna tragédie. Jeho koště doplachtilo k vrbě mlátičce, která ho rozdrtila na třísky. Kvůli první porážce pak musel Nebelvíre pečlivě sledovat další výsledky a pochopitelně se zaměřit na svá další utkání a bezpodmínečně zvítězit co nejvyšším rozdílem. Havraspár nejdříve rozdrtil Mrzimor. Zmiozel pak jen těsně porazil Havraspár. Nebelvíre tak zintenzivnil tréninky, i když Harrymu stále scházelo nové koště. K Vánocům sice dostal kulový blesk, nevěděl však od koho a spekulace, že pochází od Siriuse Blacka, způsobily, že jej profesorka McGonagallová zabavila a nechala zkontrolovat. Na zápas s Havraspárem ho však Harry už k dispozici měl. Nebelvíre versus Havraspár. Nebelvíre se v zápase velmi rychle ujal vedení 80-0, ovšem Havraspár dokázal manko stáhnout třemi góly. Nebelvíre musel vyhrát, aby se posunul na druhé místo. Harry se hned několikrát vypravil za Zlatonkou. Chytačka Cho Changová si ale byla vědoma, že nemůže konkurovat rychlosti kulového blesku se svou kometou 2.60, a tak se držela Harryho jako klíště. Když Zlatonku zahledl po třetí, došlo k velmi nesportovnímu momentu. Malfoy, Crabbe, Goyle a Marcus Flint se v přestrojení za Moskomory vydali na hřiště, aby Harryho rozhodili. Ten už však alespoň částečně zvládnul kouzlo Patronus, které na falešné Moskomory vypálil, zbavil se jich a následně chytil Zlatonku a zajistil tak Nebelvíru vítězství o 200 bodů. Zmiozelští studenti navíc přišli o hromadu bodů, dostali školní trest a tak byl večer pro Nebelvíru ještě příjemnější. I nadále byl ale důležitý vývoj turnaje. Zmiozel totiž dokázal porazit i Mrzimor, a to drtivě, protože měl před posledním zápasem rozdíl skóre pozitivní 300 bodů. Nebelvíre byl na 100 bodech, což znamenalo, že musel Zmiozel porazit o více než 200 bodů, aby se stali šampiony. Zmiozel versus Nebelvíre. Souboj těchto kolejí byl tak extrémně vyhrocený už několik dní před začátkem zápasu. Studenti na chodbách se škádlili, někteří se do sebe pouštěli pěstmi či za pomocí hůlek. V této nepřátelské atmosféře začal boj o titul. Nebelvíre měl daleko větší podporu z tribun. Zmiozelu totiž fanoušci z ostatních kolejí příliš nepřáli. Zápas byl poznamenán velmi tvrdou taktikou, kterou nastolil Flint. Zmiozelští se neustále uchylovali k faulům a nečestné hře, na kterou bohužel často neadekvátně reagovali nebelvírští. Přesto se hráči v červeném dostali do vedení 50-10. Pak za útok na Wooda Madame Hůčová nařídila další trestná střílení a Nebelvíre vedl o 60 bodů. Tedy, kdyby Harry chytil Zlatonku, vyhráli by pohár. A také se mu to skoro podařilo. Když už byl ale Zlatonce na dosah, Malfoy chytil jeho koště a Zlatonka tak zmizela. Trestné střílení za tento faul navíc rozlícená střelkyně Nebelvíru nedala. Nebelvíre se nechal na chvíli vykolit taktikou soupeře, ztrácel koncentraci a dokonce dostal gól na 70-20. Za pár okamžiků ale vedení o 60 bodů vrátila Angelina Jonesová. Pak se Harry zhrozil. Malfoy totiž s triumfálním výrazem letěl za Zlatonkou a zdálo se, že ji dostihne jako první. Harry ale využil rychlost kulového blesku a poslední vteřině oběma rukama Malfoyovu paži odstrčil a Zlatonku třímal v ruce. Nebelvíre tak poprvé v jeho kariéře získal titul, který mohutně oslavovali hráči i fanoušci. Nejvíce Wood, pro kterého to byla poslední šance pozvenout nad hlavu pohár, jelikož už byl v 7. ročníku. 4. ročník. Tady bude informace velmi krátká. V tomto školním roce se totiž pohár ve Fanfarpálu nekonal kvůli turnaji tří kouzelníků. Harry si ale na kulovém blesku pořádně zalétal, když jej použil k získání dračího vejce při prvním úkolu. 5. ročník. V době, kdy se Dolores Umbridgeová snažila postupně získat nadvládu nad školou čar a kouzel, musel nebelvírský fanfarpálový tým řešit nejen tyto problémy, ale i absenci brankaře po odchodu Olivera Wooda ze školy. Nová kapitánka Jonesová proto vypsala termín konkurzu na brankaře, kterého se ale Harry nemohl zúčastnit kvůli školnímu trestu z Dolores, a to kapitánku příliš nepotěšilo. Nakonec se novým brankařem stal Ron.
Měl své kvality, ovšem podléhal nervozitě a už na tréninku, kterému přihlíželi zmiozelští, chyboval a tento problém si přinesl i do prvního zápasu. Nebelvír versus Zmiozel. Zmiozelští chtěli využít slabiny, která Rona sužovala. Připravili si stříbrné korunky a hlavně pokřik Weasley náš král, kterým Rona vydeptali k jednomu z nejhorších brankářských výkonů, které bradavice měly možnost spatřit. Ron inkasoval velmi rychle první gól a i další tři střely na obruče za ním skončily gólem. Angelina pak alespoň snížila na 40-10. Harry si byl tak vědomý toho, že musí Zlatonku chytit a ukončit zápas co nejdříve. Letecký souboj s Malfoyem nakonec zvládnul a Zlatonku skutečně polapil včas, aby Nebelvír zvítězil. Poté, co zápas ukončil, však na něj Crabbe ještě odpálil potlouk, za což ho hlavní rozhodčí Hůčová pořádně plísnila. Nevšimla si tedy ale další situace. Malfoy okamžitě provokoval Harryho, ale i Weasleyova dvojčata. Nakonec se právě Harry a George na Malfoye vrhli a dali mu co proto, jenže to přineslo nečekaný trest. Umbridgeová díky novému ministerskému výnosu měla pravomoc oba z hraní fanfrpálu doživotně vyloučit. Zákaz dokonce vztáhla i na Freda, kterého spoluhráči zadrželi a Malfoye se ani nedotknul. Na další zápas tak musel tým nastoupit nejen bez chytače Harryho, kterého nahradila Ginny, ale také bez odražečské dvojice. Narychlo tak Angelina musela přijmout do týmu Andrewa Kirka a Jacka Sloupera, kteří zdaleka nedosahovali jejich kvalit. Nebelvír versus Mrzimor. Další utkání tak Nebelvír prohrál 240-230. Ron inkasoval hromadu laciných gólů a jediným pozitivem bylo, že Ginny chytila Zlatonku a alespoň zajistila poměrně slušné skóre z prohraného zápasu. Pro Harryho bylo utrpení sledovat výkony svých spoluhráčů. V posledním zápase se však zrodilo překvapení. Havraspar totiž v posledním utkání s Nebelvírem prohrál. Sice Ron inkasoval hned z první střely, následně už ale za svá záda žádnou nepustil a Ginny vyfoukla Zlatonku Cho Changové přímo před nosem, čímž zajistila Nebelvíru překvapivý titul v poháru. Jen škoda, že Harry ani Hermiona zápas nesledovali naživo, jelikož jim šel Hagrid právě v tento moment představit svého obřího nevlastního bratra Drápa. Šestý ročník. Z původního Harryho fanfrpálového týmu zbyla pouze jediná hráčka, Katie Bellová. Nový kapitán Potter tedy musel sestavit nový tým na konkurzu. V týmu zůstala Ginny, jen na pozici střelce, a k ní se přidala Demelza Robinsonová. Novou odražičskou dvojicí se staly Jimmy Peaks a Richie Coote. Největší potíž byla s brankařem. Ron se samozřejmě konkurzu zúčastnil. Harry měl ale obavy z jeho nervů. Navíc na konkurs dorazil i Cormac McLaggen, který se chtěl stát jedničkou týmu. Díky Hermionině matoucímu kouzlu mu ale jedna střela do brány prošla, zatímco Ron chytil všechny a stal se jedničkou. První zápas odehrál Nebelvír tradičně proti Zmiozelu. Do něj Harry zvolil pro povzbuzení Rona malou lest. Předstíral, že mu do pití přidal Felix Felicis. Ron si tak najednou začal věřit a měl pocit, že tekuté štěstí funguje i proto, že Malfoy se na poslední chvíli neobjevil v sestavě. To naopak Harryho znepokojilo, nezdálo se mu, že by jeho rival pro nic za nic přepustil místo Harprovi. Ron chytal fantasticky, Nebelvír budoval náskok a zdálo se, že ve vítězství jim nemůže nic stát. Pak se ale Harry zhrozil. Poté, co se srazil se soupeřovým chytačem, ten vyrazil za Zlatonkou, zatímco Potter si ji nevšiml. Jen díky kulovému blesku a troše štěstí dostihl Zlatonku jako první a při své premiéře v roli kapitána dovedl tým k vítězství. Na další zápas, který se konal o několik měsíců později, už ale musel řešit další problémy. Katie Bellová byla u svatého Munga. Museli tedy nahradit Dean Thomas. Ron po otravě ležel na ošetřovně a také nemohl do zápasu zasáhnout. Brankařem pro utkání s Mrzimorem byl tak zvolen McLaggen. Přeci jen byl druhý nejlepší na konkurzu. Velmi brzy toho ale Harry začal litovat. McLaggen byl totiž přesvědčený, že vše ví nejlíp a radil všem spoluhráčům, čímž jim patřičně lezl na nervy. Při zápase byl nekoncentrovaný, upozorňoval na chyby týmu a zapomněl na sebe. Inkasoval tak několik branek. Aby toho nebylo málo, v jednu chvíli sebral odražiči hůl, aby mu ukázal, jak správně trefit potlouk. Harry se za ním rozletěl, aby mu od plic řekl, že s tím musí přestat. Jeho brankář však potlouk zamířil přesně na něj, čímž ho poslal do bezvědomí a na ošetřovnu. Nebelvír tak prohrál 320-60 a jediným pozitivem tak bylo, že se tým McLaggena definitivně zbavil. Nebelvír však měl proti Havraspáru stále šanci na obhajobu titulu. Ta však povážlivě oslabila v momentě, kdy se ukázalo, že Harry do něj nenastoupí. Dostal do konce školního roku trest na každou sobotu za neuvážené použití kouzla Sectum Sempra, kterým málem zabil Malfoye. Ginny tak nastoupila na pozici chytače a její post převzal opět Dean Thomas. I bez svého kapitána Nebelvír drtivě vyhrál 450-140. Po zisku poháru se Harry s Ginny definitivně zblížili a stal se z nich pár přímo při oslavách titulu. Sedmý ročník. V době, kdy školu v podstatě ovládal Lord Voldemort, ani nemáme zprávy, zase turnaj odehrál. Harry do něj pochopitelně nezasáhl, i kdyby se na fanfrpálovém hřišti týmy utkávali, tak on pátral po vitálech.
Já doufám, že se vám mé shrnutí Harryho chytačské kariéry líbilo a pokud ano, byl bych moc rád, kdybyste tomuhle videu dali like a případně odběr mému kanálu, pokud ještě neodebíráte videa ze světa čar a kouzel. Teď už mi nezbývá nic jiného, než se s vámi rozloučit a doufat, že se společně uvidíme u další Potterovy hodinky, magické sedmičky nebo jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.